Krásný den, tohle video bude o tom, jak žít podle vlastně jako rytmu svého vlastního srdce, nebo by se dalo říct podle vlastních pravidel, se taky někdy říká. A chci vám ukázat, co to vlastně znamená v praxi. Protože ono často se o tom někde píše, nebo tak možná už jste to někde četli. A ta teorie je jedna věc, ale ta praxe je druhá věc, to víte, o tom je vlastně celý tenhle ten můj kanál, je o té praxi a o tom, jak to vlastně zasadit do toho našeho každodenního života tady na zemi. No a podle mě je úplně ten nejefektivnější způsob, když si člověk dovolí do velké míry, nebo ideálně třeba úplně odhlídnout od toho, jak to dělají ostatní, nebo od toho, co je ve společnosti běžné a naladí se, nebo co někde slyšel, co jsme se kde učili, a naladí se sám na sebe a opravdu podle toho, co říká to jeho vlastní srdce, nebo to vlastní vnitřní vedení, chcete-li, tak podle toho se řídí a neustále se s tím slaďuje, vylaďuje a podle toho i koná. To je podle mě ten nejlepší způsob, jako chcete-li i manifestace, ale ono ve skutečnosti potom už to není, že bychom právě něco jako manifestovali silou vůle, ale tím, že my jsme v souladu a jsme naladěni sami na sebe, tak automaticky k nám přichází to, co s námi souzní a je to jakoby potom už bez úsilí. O tomhle já už jsem natáčela několik videí, takže nechci tady mluvit o tom, co to znamená jako být ve flow nebo prostě být v souladu. V zásadě je to skutečně ten základní předpoklad toho, abychom mohli spokojeně žít. Žít podle těch svých vlastních pravidel. Takže podle mě tohle je ten nejefektivnější způsob. Spíš než se dívat pořád někam ven, jak se to dělá, nebo co je vlastně obvyklý, jak to dělají ostatní, tak se naladit na sebe a vlastně být tím příkladem, jak se dá manifestovat, jak se dá ten život žít, jak se můžeme třeba projevovat v našem těle, jak můžeme tvořit. Jo? Takže to je i vlastně jeden z mých takových cílů, nebo co chci tímhletím kanálem třeba, nebo těma videama, který vám sem dávám, říct, nebo někam to posunout to lidský vědomí, je, že my sami můžeme být vlastně příkladem toho, jak se dá pracovat v té hmotné realitě a jak se dá tvořit. Chcete-li manifestovat. Spíš než, že bychom se obraceli někam ven a dívali se a hledali nějaký návody na to, jak se to dá dělat, tak spíš být tím příkladem toho, vlastně naladit se na sebe a zeptat se sám sebe, co já chci, co bych si přál a jak to moje tělo se cítí dobře, ta moje bytost, a v souladu s tím potom žít. To samozřejmě znamená, že my se potřebujeme odpojit od toho, co není naše. Což někdy na začátku bývá trochu oříšek, protože my jsme na to zvyklí a máme pocit, že když se odpojíme od toho, jak je to běžné, nebo jak se to dělá, nebo jak to dělá naše rodina, jak to dělá společnost, takže to není bezpečný. A nebo možná někdy máme i pocit, že není bezpečný se třeba odpojit, jo, od různých těch mentálních proudů, vzorců, které běžně ve společnosti jsou. Dám příklad, třeba máme pocit, že kdybychom neustále něco jako nedělali, takže najednou, když ta mysl bude jako stát, nebo nebude nic dělat, nebude zaměstnaná, tak máme pocit vlastně, že je to nepříjemný, nebezpečný, nevíme, co se stane, proto do toho vlastně většina lidí nejde. Jo? Ale tohle chci uvést jako jeden z těch příkladů vlastně toho proudu, toho vědomí nebo myšlenkového proudu, od kterého třeba my, když budeme chtít
a bude to s námi rezonovat, tak se můžeme klidně odpojit. Jako zrovna tenhle ten pocit, že neustále my musíme přemýšlet, neustále něco dělat a že je to jediný produktivní způsob, jak můžeme jako existovat, tak je to jeden ze způsobů, ale není jediný. A my, když se od tohohle toho odpojíme, že je to vlastně jediná možnost, tak najednou se nám otevřou další možnosti. A já vás můžu ujistit, že když to zkusíte, tak možná zjistíte, že i ten způsob, kdy nic neděláte, třeba odpočíváte, relaxujete, vaše mysl, dalo by se říct, že jako stojí, nebo možná tvoří trochu jinak, že prostě nejste v té činnosti. Možná si o něčem přemýšlíte, tvoříte si nějaký vize, vizualizujete si, naciťujete se na ty věci, tak to je leckdy mnohem větší a důležitější práce, ta interní práce, kdy vyjdete dovnitř a vlastně internalizujete ty věci, než se potom můžou projevit, než je můžete jako vlastně externalizovat, jako dát ven, než oni se můžou projevit vně, v té hmotné realitě, tak když vy je vytvoříte nejdřív uvnitř sebe, tak pak není jiná možnost, než že oni se projeví i v té hmotné realitě. Takže právě to, že člověk třeba někdy z pohledu jako ostatních nebo z takového toho běžně naučeného pohledu jako nic nedělá, protože vlastně nic třeba nevytváří, pořád něco neříká nebo tohle, tak ono to může být leckdy mnohem efektivnější, protože zrovna třeba tvoříme něco interně, co potom, ale když my se s tím slaďujeme, nalaďujeme, dáme si na to čas, prostor, tak se potom může mnohem efektivněji a mnohem víc dohloubky projevit v té realitě. Jo? Takže to je jeden z takových příkladů. Další tyhle ty proudy toho vědomí nebo ty myšlenkové proudy jsou například, že my musíme jako stárnout nebo prostě vypadat nějak staře. Jo, to je taky zase jenom proud vědomí, protože to naše tělo má obrovské možnosti. A my, když se odpojíme od tohoto způsobu přemýšlení, tak zjistíme, že je spousta jiných možností. Jo? A že my třeba opravdu, když dovolíme tomu tělu se projevovat v tom jeho plném potenciálu, on se neustále obnovuje, tak my můžeme i mládnout. Jo. Takže to je jeden z dalších příkladů, od čeho může být, a uvádím tyhle ty příklady záměrně, jo, aby někdy může být opravdu velký benefit si dovolit se od toho odpojit, naladit se na sebe a zeptat se sám sebe, co je pro mě ta moje vnitřní pravda. Jo, další takový proud toho, co tady běžně ve společnosti je, nebo se traduje, je třeba to, že vztahy jsou nějak složitý, jo? Nebo těžký, že je to náročný, že je těžký najít někoho, kdo se k nám třeba hodí, nebo aby to dlouho vydrželo. Ale to je zase jenom prostě určitý myšlenkový proud. A z toho my, když se odpojíme, tak můžeme a naladíme se na sebe, jak to cítíme my uvnitř sebe, tak můžeme tvořit ty vztahy úplně jako jiný realitě, kde tohle to neplatí. Jo? A tam je důležitý udělat ten krok zpátky, vlastně dovolit si od toho se odpojit. Možná ještě pro takový lepší pochopení vám jenom řeknu, že my samozřejmě i to vědomí, že my se nemusíme ztotožňovat s každou myšlenkovou formou nebo ani s každou myšlenkou, která tady kolem běží, je velmi osvobozující. To my skutečně dělat nemusíme. Ani vám to moc nedoporučuju, protože jinak vás bude neustále ovládat nějaký systém myšlení. A není to moc radostný způsob života. Tady je spousta různých jako vlivů, proudů energetických, myšlenkových. A oni tady jsou a prostě vždycky budou. Ale
Ta svobodná vůle je to, že já se rozhodnu, k čemu se připojím, k čemu se nepřipojím, co mi dává smysl, co mi nedává smysl, co se mnou rezonuje, co se mnou nerezonuje. A já si to můžu svobodně vybrat. Samozřejmě, že potřebuju do nějaké míry znát sama sebe, abych věděla, jaká je ta moje energie a co já mám ráda, co se mnou ladí. Ale potom to všechno, co já potkávám v běžném životě, tak já si prostě můžu vybrat, jo? Co je to moje, co, jak chci přemýšlet, co, jaký ty myšlenkové formy jsou se mnou v souladu, jaký nejsou v souladu. No a když nepotkám třeba nic, co by se mi líbilo, tak je to možná úplně skvělá příležitost to vytvořit. Jo? I třeba nějakou myšlenkovou formu nebo nějakou úplně novou vizi. Vůbec ty představivosti se v podstatě meze nekladou, ale abychom věděli to, že tady neustále je spousta různých myšlenkových forem a oni pocházejí z různých zdrojů, spoustu z nich, nebo troufnu si říct, že velkou většinu z nich ani negenerujeme my, jako v našem mozku, jo? To jsou myšlenkové formy, které pocházejí od druhých lidí, nebo to jsou kolektivně nějaký myšlenkový proudy. Něco pochází z naší už třeba vědomí mysli, něco z naší podvědomí mysli. To je různý prostě a ty myšlenky samozřejmě mají různou kvalitu. A my se můžeme rozhodnout, který ty myšlenky budeme rozvíjet, který nebudeme rozvíjet. A to je potom ta svobodná vůle a už vlastně to tvoření v takové té radosti a lehkosti, kdy já už si to můžu, vím, že se tím nemusím nechat ovládat a že si to můžu vybrat a že si to přizpůsobím tomu, co se mnou rezonuje. A že já nemusím zkrátka plout jako povinně nějak na každém proudu, který zrovna jede kolem, i když je to třeba zrovna ten mainstream. Ještě to, že tam jedou všichni, neznamená, že já se k tomu přece musím přidat, pokud to se mnou nerezonuje a já si můžu vytvořit nějaký svůj vlastní proud, ve kterém mi bude dobře a v tom si budu plynout klidně sama, jo, nějakou dobu, třeba potom se ke mně někdo přidá, ale není potřeba plynout v proudu, který se mnou nerezonuje, nebo třeba ve kterém mi není dobře. Nikdo nás k tomu nemůže nutit, ani nás k tomu nikdo nenutí. Jo? A tohle to vlastně my, když zjistíme, tak je to velmi osvobozující, protože každý ten, to jsou vlastně energetický proudy. Jo? Všechny tyhle ty, třeba energetický proud, nebo takový jako pás nebo vibrační prostě pásmo všech možných třeba trápení. Jo? Tohle to přesvědčení, že život je plný trápení, že my se musíme trápit, to je prostě paradigma, pás těchto přesvědčení energetický, který má určitou vibraci, frekvenci a my prostě, když v něm jako plyneme, jedeme, tak se to stane naší součástí a my prostě potom i tak přemýšlíme, my tak žijeme, potkáváme lidi, kteří taky tak žijou. Jo, ale proto říkám, že my se z toho můžeme kdykoliv odpojit. Jo, když už víme, že je to vlastně energetický proud nebo jako pásmo, tak my se můžeme z toho odpojit a můžeme se naladit zpátky na sebe, říct si, dává mi to smysl, nedává mi to smysl a budu vůbec tady pokračovat, nebo třeba se připojím někam jinam, nebo vytvořím sám pro sebe něco jiného. Takže tohle jenom je možná takový jiný způsob potom už tvoření, nebo chcete-li manifestace, že já to nemusím dělat tak, že vlastně jsem pořád jako v tom proudu, třeba řeknu konkrétně proudu nemoci, jo? Takže když já jako v tom jedu, tak vlastně se snažím zjistit třeba, proč jsem nemocná, co se mi děje, jak se to stalo, jak se to zapříčinilo, čím to můžu vyléčit. Jo, ale vnímáte, cítíte, že já vlastně pořád jedu v tom proudu nebo v té energii té nemoci. Ale já
A samozřejmě s tímhletím se dá taky spousta věcí dosáhnout, zmanifestovat, vytvořit. Jo, že třeba já si to rozklíčuju nějak analyticky, zanalyzuju, prostě podívám se na to, pak to budu nějak léčit a tak. Ale pořád je to vlastně v té stejné rovině. Ale jiná forma toho tvoření, kterou já vám tady chci ukázat a předat i v tomhle videu, je, že my vlastně úplně se odpojíme od toho paradigmatu té nemoci. Že úplně se odpojíme od té energie toho přesvědčení, že my musíme být nemocný, a vystoupíme z téhleté energie a naladíme se sami na sebe a zeptáme se sami sebe uvnitř, jako vlastně čemu věříme a jak bychom to chtěli mít pro sebe. A tam potom, pokud se rozhodneme, tak se naladíme na tu frekvenci toho zdraví. A to je, a do té se pak připojíme. A připojíme se do toho proudu energetického toho zdraví. A to je úplně jiná frekvence vibrace, než ta energie té nemoci. Takže možná změna, trošku přemýšlení o tom, jak se dají věci do života přinášet a nebo vytvářet, je to, že my, když se rozhodneme, že už nám nevyhovuje být součástí určitého paradigmatu nebo toho energetického frekvenčního pásma, tak my se zkrátka od něj odpojíme a můžeme to udělat. A vystředíme se sami zase k sobě na to, co vlastně my autenticky opravdu uvnitř chceme. A podle toho se pak rozhodneme, jo, do jakého toho proudu se napojíme nebo připojíme. Takže nemusíme to nějak složitě pořád analyzovat, přemýšlet o tom, ale opravdu stačí se od toho energeticky odpojit. Cítíte to? Jenom mi dejte vědět, jestli vnímáte tenhle ten rozdíl. Je to mnohem jednodušší forma, když jakoby obecně já vlastně vystoupím z energie nemocí, nebo vystoupím z energie trápení, nebo vystoupím z energie chudoby, nebo vystoupím z energie složitých vztahů. A vrátím se zpátky k sobě a pak se rozhodnu, jak to chci mít. Je to jiný způsob tvoření. A troufnu si říct, že to je ten jediný svobodný způsob tvoření, protože už mě vlastně neovlivňuje to, co říkají ostatní, nebo jak se to běžně dělá, ale já sama se rozhoduju, jak chci, aby to bylo. Takže tohleto odpojení se od těch frekvencí, těch věcí, vlastně z těch energetických pásem, vůbec těch věcí, které nám nevyhovují, je úplně skvělá forma, jak se dostat do té svojí vnitřní pravdy a jak realizovat ty věci skutečně v tom životě v souladu se sebou, potom jakoby zdánlivě bez úsilí, protože ono, když to vychází z nás, tak a my skutečně v tom stojíme jako pevně, tak skutečně ty věci mají tendenci se potom zhlukovat nebo jako přitahovat právě vibračně. Takže když si člověk dovolí vystoupit z těch v úvozovkách jako mainstreamových přesvědčení, tak teprve potom má šanci se trošku jako zase vrátit sám k sobě, naladit se na sebe, říct si, jak to chci já, a třeba začít to tvořit úplně jinak. A tuhle tu možnost tvořit si to úplně jak chceme, máme všichni. Ale je otázka za prvé, jestli o ní víme, samozřejmě, a za druhé, jestli ji využíváme. A my často nemáme proto vůbec prostor, protože jsme právě napojeni, připojeni plně do těchhletěch myšlenkových, energetických schémat, které prostě běžně tady ve společnosti jsou, a často nejsme si toho ani vědomi. Takže já jsem si tady napsala, od čeho může být jako léčivé vlastně odpojit, jo? Co jsou vlastně ty frekvenční pásma, ve kterých jsou všechny ty myšlenky, jo, vlastně soustředěný, a my, když se od toho jako celkově odpojíme, tak my potom nemusíme řešit ty detaily, jo. Takže je to například vina,
Jo, veškerý to pásmo, nebo vibrační pás, vibrační, já nevím, jak to řekla, prostě to, ten, to pole té viny obecně v sobě vlastně sdružuje všechny tyhle ty situace, pocity, lidi, který potkáváme, vůči kterým se cítíme provinile, protože prostě jsme nějakým způsobem energeticky napojený do tohohle toho pole té viny. Ale když se člověk rozhodne od toho odpojit, tak to už v tom životě vůbec vlastně nemusíme potom mít. Jo. Takže to je jeden příklad. Vina, nějaký stud, jo, to záměrně říkám takový ty jedny z nejnižších vibrací, co často velice lidi jako táhnou dolů. Potom další je to prostě mentalita chudoby, nějakého nedostatku, jo, ale to nejenom nedostatku třeba peněz, ale i třeba času, jo, nebo nedostatku zdraví. Tohle to je všechno ten pás frekvenční, vlastně to vědomí toho nedostatku celkově, jo. A v tom je to všechno tohleto jako združený, to, že my pak nemáme peníze, nebo nemáme právě dobrý zdraví, nemáme dobrý vztahy, protože prostě jsme napojený do toho proudu toho nedostatku. Ale když se člověk rozhodne, že z toho vystoupí, že se od toho odpojí, tak to prostě přestane být energeticky aktivní a my se tím osvobodíme. Já doufám, že vám to dává smysl. Další taková jako pás emocí, frekvencí, energie je to, že nejsme dost. Jo? To je další, no to hodně souvisí s tou vinou a vlastně i celkově s tím nedostatkem. Ale takový to, že nejsem dost, jo, jako ještě musím se pořád něco učit, musím dokazovat svoji hodnotu, musím na něco čekat, jo, musím se toho ještě spoustu jako naučit než něco. Tohle to je zase jenom pásmo, jo, ze kterého my se můžeme jakoby odpojit a můžeme říct, ale jsem v pořádku tak, jak jsem, jo, právě teď a co budu samozřejmě potřebovat dalšího k tomu, abych mohla být v něčem dobrá, vynikající, perfektní, tak se to samozřejmě jako naučím. Ale s mojí hodnotou to přece nemá nic společného. Takže to je další takový jedno z těch paradigmat, ze kterého doporučuji minimálně zvážit, jestli už se z něj nechcete třeba odpojit a vstoupit do něčeho jiného. A pak ty nemoci. No. Takže to je... To jsou takových jako pár, který mě teďka napadlo narychlo, jsem si je tady i napsala. A teďka ještě, aby to nebyla taková jenom teorie, tak ještě prakticky, jak to můžete udělat. Jo. Ta naše pravda, já vždycky říkám, to je takový moje rčení, který já jsem i vytvořila a který se mnou prostě hluboce rezonuje, je... že pravda bydlí v srdci, jo, a to prostě tak je, takže my často, ale nejsme na to naše srdce naladěný, protože právě jsme natolik pohlcený nějakým tím proudem myšlenkovým, jo, třeba, že nejsme dost, nebo musíme nějak dokazovat svoji hodnotu, jo, ničeho není dost, je tady nedostatek a tak my vlastně tím uzavíráme to naše srdce, protože tím, že se necítíme dost, necítíme se dost dobří, tak vlastně to naše srdce se zavírá. No, ale to, jak my se můžeme vrátit sami k sobě a k té naší pravdě, je, že my se vlastně vědomně rozhodneme, samozřejmě nejdřív potřebujeme nějak zavnímat, že se nacházíme v určitém proudu myšlenek, emocí, který nám nevyhovuje a že bychom byli třeba rádi se z něj odpojit. Jo, to je, už tohleto musí být to vědomý rozhodnutí, jo, protože dokud vy se nerozhodnete, tak se jako nemůže nic stát.
Jo, to budete vlastně pořád zmítaný tím, co si myslí i druhý lidi, nebo jak by to mělo být. Ale pokud už je tam to rozhodnutí, že vy chcete ten život žít jinak a rozhodnete se z toho vystoupit, jo, třeba z mentality chudoby, nebo rozhodnete se vystoupit z té vibrace té nemoci, nebo se rozhodnete vystoupit z toho pocitu vlastní nedostatečnosti, tak uděláte to takhle, že se vlastně k tomu rozhodnete a vy se potřebujete potom, co potřebujete udělat, je naladit se do toho bodu nula, vlastně do takového svého nějakého jako nulového stavu, to znamená vrátit se ke svojí vlastní energii. Proto doporučuju každému meditovat, protože tam vlastně vy, když se dostáváte neustále v tom tichu a v klidu do kontaktu sami se sebou, tak budete velmi dobře znát tu svoji esenci, jak se to cítí, ta vaše bytost, jakou máte energii, jak prostě poznáte, když jste, jakoby řeknu, ve svým, v té svoji vlastní energii, a když ne. Takže to je potom to, jak vy to můžete na té každodenní bázi vlastně okamžitě zavnímat, že vás ten proud jako lehce bere někam jinam, než, vy, než je ta vaše originální energie. A tam vy právě už nepotřebujete proti tomu nějak bojovat, nebo říkat, že je to dobrý nebo špatný, protože vy to jenom vlastně zavnímáte. Když už vás to bere někam v oku zdál, kde už vám není dobře, tak se rozhodnete, že se od toho odpojíte a vrátíte se sami k sobě. A to znamená, že se vrátíte do tohohle toho bodu nula. Do svého nulového stavu, do své originální energie a naladíte se na frekvenci vašeho srdce. Ideálně, pokud už se i pokročilejší, tak ideálně na energii toho vyššího srdce, na energii té bezpodmínečné lásky. A tam si můžete být jistí, že jste vždycky ve své pravdě, ve své originální energii, protože když jste v té lásce, tak automaticky je tam ta čistota, jo, a tam není žádný jako kalkul, nebo není potřeba nic už jako vymýšlet, tam něco doplňovat, protože tam už všechno je. To je vlastně ta ultimátní síla, která ale je vlastně vše obsahující. Je to taková ta síla, jako je vlastně v černý díře. Já často i medituju v černý díře, to vám možná někdy nahraju, to mě teďka napadá tu meditaci, protože černá díra je prostě, spousta lidí se to třeba nějak bojí, nebo mají pocit, že je to něco jako špatného, nebo, ale to je tak úžasná energie, kdy vlastně tam je všechno, ale zároveň nic, je to neustále taková jako transformace, obrovská síla. No, takže tohle to je ten bod nula. A pro vás, abyste si to mohli dobře představit, tak je to opravdu naladit se do té svojí originální energie, abyste cítili, že jste to opravdu vy. Jo, tak jak je vám dobře, tak jak třeba se cítíte v meditaci, když je vám tak jako lehce, dobře, radostně. A nebo máte možná jiný pocit, já vám tady nechci teďka podsouvat ty svoje, ale možná se cítíte jako jinak, když jste v tom svém středu, ale je důležité, abyste to věděli, abyste se k tomu uměli vrátit a naladit se do toho srdce. Protože to je i ta vaše zároveň nejvyšší ochrana. Jo? My, když jsme opravdu v tom srdci, ideálně v energii toho vyššího srdce, té bezpodmínečné lásky, tak to je vlastně ta největší síla, takže i nejvyšší forma ochrany. Takže vlastně ten postup je, co jsem vám chtěla ukázat, jakým způsobem vy můžete tvořit z té svojí skutečné pravdy a z té lásky a z toho vašeho srdce, je to, že vy si dopřejete to, že se odpojíte vědomě od všeho, co s vámi nesouzní, co vám nedělá dobře, co vás nese někam prostě mimo tu vaší cestu, mimo tu vaší
originální energii a skutečně to uděláte, kdykoliv to zavnímáte, že jste se dostali někam, kde vám to nedělá dobře a vrátíte se zpátky sami k sobě, do svojí originální energie a naladíte se zpátky na to svoje srdce. Spočinete v tom srdci a zeptáte se sami sebe, co opravdu vy od srdce si přejete. Jo? A to potom uděláte a v souladu s tím budete myslet, budete konat, budete mluvit, budete po té vaší cestě, ať už tam třeba jdete sami, nebo s tím někdo souzní, ale je to už ta vaše originální cesta. Takže tohle je způsob tvorby, troufnu si říct, ten nejvyšší způsob tvorby v té nejvyšší pravdě a v ultimátní čistotě je, že právě už se nenecháme ovlivňovat tím, co tady proudí za myšlenkový proudy, nebo takhle, my jsme tím všichni ovlivněni, jo, to tady vlastně pořád je, ale my když s tím umíme vědomě pracovat, tak se tím nemusíme nechat odvádět, to tím chci říct, od toho, kam jdeme my a co my chceme vytvořit a jak se chceme cítit, dokonce to můžeme brát i jako skvělý způsob, jak se trénovat v tom, jak ještě líp si jako zkonkretizovat tu naší osobní vibraci, tu naší osobní cestu, tím, že právě poznáváme, co s náma ladí, neladí a pořád se vracíme zpátky k sobě. Takže věřte tomu, že veškerá ta pravda a všechny ty odpovědi jsou v nás, uvnitř, a my je tam máme, jenom potřebujeme sejmout tu pozornost a možná i tu energii, kterou věnujeme tomu, že jsme někdy napojeni do nějakých proudů myšlenkových, energetických, který nám neslouží, do velké míry nás vyčerpávají. My pak nemáme k dispozici mentální ani třeba fyzickou energii k tomu, abychom realizovali to, co nosíme v tom našem srdci a často ho potom i zavřeme, takže už ani vůbec necítíme, co bychom chtěli dělat, co nám dělá radost. Jo, kde je opravdu ta naše nějaká osobní pravda. Tak tohle je ten postup, jo. V podstatě dovolit si odevzdat tu naší mysl, tu mentální mysl tomu přítomnému okamžiku, abychom mohli pravdivě vnímat a cítit to, co se před náma právě v ten daný okamžik odkrývá. A ono se tam vždycky něco odkrývá. Jenomže pokud tam jede nějaký myšlenkový proud, který to vlastně zastiňuje, tak my to nemůžeme vnímat. Takže to je i taková moje praxe, kterou třeba vám tady chci předat nebo doporučit, že já opravdu to dělám tak, a třeba vám to bude k něčemu užitečný, že vnímám všechny ty myšlenky, myšlenkové proudy, energie třeba druhých lidí, energetické proudy ve společnosti. Vnímám, že i na některých mám jako tendenci se svést, nebo se na nich chvíli svezu. Ale jakmile prostě zavnímám, že už mi v tom jako není dobře a nese mě to od toho, kde já se cítím jako fajn, někam dál, tak se od toho okamžitě odpojím a vrátím se zpátky k sobě a zeptám se sama sebe a svýho srdce, jak právě teď já se chci cítit, co chci tvořit, jak to chci dělat. To znamená, že i se vracím vždycky ke svojí vizi, jo, kterou mám napsanou, a vrátím se prostě zpátky k té svojí originální energii a odevzdám tu mentální mysl, ať už by ona tam chtěla říkat cokoliv, mi vysvětlovat nebo argumentovat, tak ji odevzdám tomu přítomnému okamžiku, abych mohla opravdu cítit tady. Cítit a vnímat tu pravdu, to, co se tam skutečně v tu danou chvíli odkrývá. A takže je to takový jako udělat krok zpátky, dovolit si tohleto
to odpojení a zároveň být si vědom, že nemusíme, jo, pořád se ke všemu připojovat, i když je to třeba mainstream. Ještě to neznamená, že to je třeba ten náš proud. A třeba jsme sem přišli vytvořit úplně nový proud. Jo? A proto vám to říkám, protože je mi jasný, že tohle video, ať už ho najdete kdykoliv, třeba i někdy v budoucnu, tak je to právě proto, že možná jste i jeden z těch lidí, kteří mají potenciál vytvořit třeba úplně nový nějaký myšlenkový energetický proud, být právě tím příkladem, jak se dá žít úplně jinak, než je běžné. A takže doufám, že vám to bylo užitečné. Dám vám ještě tady do popisku pod tohleto video meditace, které jsem nahrávala na tenhle kanál, které vám určitě s tím pomůžou, abyste se ladili na tu svoji originální esenci, frekvenci. Je to jednak meditace prázdnota a potom reset do bodu nula. Tam je právě to, jakým způsobem vy se můžete resetovat a vlastně vrátit se sami k sobě. Vy už to potom, já jsem to tam nahrávala, jakože že to uděláte vlastně přes noc, ale vy už to potom můžete udělat, když to budete znát, tak to můžete udělat kdykoliv v průběhu dne. Že se vlastně resetujete do toho, jo, když se ocnete v nějakém rozpoložení, který vám nevyhovuje, tak se prostě resetujete do toho vašeho vlastního továrního nastavení, tak jak to má být. Ještě potom užitečné video by k tomu mohlo být svrchovanost, tak to vám sem taky dám. A to asi všechno, co mě k tomu napadá. Takže dejte mi vědět, jestli tohle pro vás bylo užitečné, jestli jste tam třeba i měli nějaký aha moment, jestli víte o někom, komu by to mohlo pomoct, tak mu to určitě pošlete a mějte se krásně.